Dřív jsem byl takový, že slyšel jsem slovo vegan, automaticky jsem byl proti, což je hodně omezený pohled. Vím, že když jsem mi bylo 17, tak to, jak vypadám, pro mě bylo všechno. A na začátku to tak bylo, že jsem právě uh, tam Štěpánku jsem tam nedával. Prostě hodně to outsourcu roste to všechno mnohem rychleji, co zjistil jsem, že já fakt nejsem tak šikovný, jak jsem si myslel, protože ty lidi dokážou udělat mnohem líp než já. Ze začátku jsem z toho byl fakt jako vyukaný, ale byla to jedna z nejlepších zkušeností v mém životě. Ty lidi byly úplně, úplně skvělí. A já jsem s Krampolem a Dádou Patrasovou do Tunisu. No, k tomu se dostaneme. Hostem dnešního rozhovoru je fitness influencer a trenér Jan Liška, známý také jako Shredded Fox. Moc tě tady vítám, ahoj. Díky, čau, čau. Jak vypadá nějaká tvoje rutina, jak často cvičíš? Minulý týden jsem měl v pěti dnech sedm nebo osm tréninkových jednotek, ale ono to není tak, ono to zní šíleně, ale já jsem tam měl do toho vlastně dvakrát fyzio, pak jsem tam měl dvakrát Thai box, pokud se nepletu, a zbytek nějaký fitko. A bylo toho už moc na mě. A, ale jako běžně to vypadá tak, že vlastně mám jeden až dva dny volný úplně. No, no to jídlo jde s tím cvičením ruku mm -hmm. v ruce, tak jak vypadá zhruba tvůj jídelníček? Hm třeba dneska je velmi nereprezentativní. protože, <laughs> to a to je přesně ono, jo, ale já to tady chci jako ukázat fakt realitu. Lidi často promují to, že by si prostě měla jíst pětkrát denně, šestkrát denně. Když máš fakt hodně práce, tak prostě je to nereálný pro tebe. A to řeším často se svými klientama. Ty to musíš strašně personalizovat. Někdo chce jíst pětkrát denně, někdo chce jíst dvakrát denně. A obojí se dá. Obojí prostě dojdeš do toho cíle. Jo? Pak pochopitelně nebudeme tady úplně zapředávat do nějaký terminologie, co se týče budování svalů, tak je lepší, když to máš tu porce, ten ty porce bílkovin na více, na více porcí vedne, protože zvyšuješ tu proteosyntézu, což je základ pro budování svalů. Ale musíš pracovat i s těma možnostma. Takže třeba dneska, když jsem prostě v, 8 jsem, já jsem šel spát pozdě, v 8 jsem vstával. Já nesnídám, protože prostě nejlíp pracuji ráno, ale my jsme hned od rána natáčeli. Po tréninku jsem měl protein a sotva jsem stihl doběhnout sem. Takže já většinu toho svýho příjmu dneska sním večer, ale důležité je, abych snědl to, co mám během toho dne. Ale to časování už se třeba u mě hodně liší. No, a ta strava sportovců je dost často postavená na nějakých živočišných produktech, mm -hmm. Masá a podobně. Mm -hmm. Což ale může být docela zátěž pro planetu. Není to třeba úplně udržitelný. Tak přemýšlíš mm. nad tímhle nějak? To je super otázka. Uh, já jsem dřív jedl hodně masa, a pořád si myslím, že jim poměrně dost masa. Ale dřív jsem byl takovej, že slyšel jsem slovo vegan a automaticky jsem byl proti, což je hodně omezený pohled. Mně se... To veganství mi přijde nebezpečný, protože lidi se ochuzují o určitý mikronutrienty, který prostě a stopový prvky, které se velmi těžko nahrazují a oni je velmi, těž, oni je velmi často nenahrazují vůbec. A chápu veganství z pohledu jako z přesvědčení, že někdo, si, že někdo prostě chce a nelíbí se mu, jak to funguje, tak, tak pochopitelně v tomto případě to chápu. Ale já beru maso vlastně z jedné domácí farmy, mm -hmm. a jmenuje se to To Naše, mají výborný maso, takže tam znám historii, vím, jak ty zvířata, jak se k něm chovají, a plus ta kvalita masa je jako nesrovnatelná s masem ze supermarketu. Ty jídelníčky, ať už jako lidí z oblasti kulturistiky, fitnessu a podobně, často jsou jako dost striktní a může mm -hmm. se stát že se z toho stane až jako určitá obsese, že nad tím začneš jako hodně přemýšlet, jako co si dáváš a takhle. A může to vést i třeba k nějakým jako... příjmu poruchám příjmu uhum. potravy. Určitě. Tak jak uh, si hlídáš třeba to, aby z do něčeho takového nezacyklil? Já jsem se protože... tím prošel. No. Já jsem 4-5 let počítal každý den. Uhum. A když to člověku nějakýmu řekne, který začíná cvičit, tak pro ně je to alfa, omega, zvláště když mu třeba 17, 18, 19 a chce pro to dělat všechno. Velmi těžko se poučí jako z chyb ostatních, takže těžko od toho někoho odradíš, ale já to třeba právě s klientem Jedna z hlavních věcí, které jim vysvětluji, je, ať to neberou tak, že máš teďka osmitejdení nějaký okno, kde se vyhecuješ, ale snažím se s nima změnit jejich přístup právě k tomuhle tomu životnímu stylu. Jo? Můžeš mít klienta, který já mu pošlu nějaký jako implicitní plán, ale s tím, že mu řeknu, hele, jestli máš rád prostě se k snírení, tak my je tam jsme schopni zařadit. Ale já potřebuju, aby ty si u toho plánu vydržel co nejvíc, aby to pro tebe bylo co nejméně nepříjemné. Uh, já jsem přesně na tohleto téma dělal video, který se jmenuje, když zdraví stravování začne být problém, což měl výborný úspěch, což jsem vůbec nečekal, protože většinou ty edukativní videa nejsou tak populární jako nějaký kraviny, co točíme. Existuje systém 80-20, kdy 80 toho, co přijmeš, tak jsou nějaký kvalitní zdroje, uh, kvalitní zdroje surovin. A těch 20 už je to, na co ty máš opravdu chuť. A to je něco, co třeba mě extrémně vyhovuje, protože ty každý den si můžeš dát to, na co máš chuť. Ty se o nic neuchuzuješ. Pochopitelně jsou nějaké pravidla, kterým se musí řídit. Zákrát, když chceš hubnout kalorická bilance, příjem makro, nebo rozvrhnutí makroživin, bílkoviny, sacharidy, tuky a tak dále, to postupuje. Ale když to jedeš tímhletím způsobem, tak mám osvědčený, že to je nejvíc dlouhodobě udržitelná věc a právě tam nejmenší riziko nějakého, uh, nějakého záchvatového přejídání a tak dále. Když jsi říkal, že jsi s nějakou formou té poruchy příjmu poté mm -hmm. prošel, tak jak to utovali? Ale já to nechci úplně jako zveličovat, jo, že bych s tím bojoval nějak no daleko. Jasný. Jsou lidi, kteří to řeší na mnohem větším jako, um, spektru. Každopádně, já jsem to měl jako pravděpodobně každý závodník, který se tím projde. A to je, že ty už máš tak nízký procent tuku, že to tělo uh, nevyplavuje ten hormon citosti a ty jsi furt hladová, a je to třeba 14 dnů to trvá, mm -hmm. dokud, si ne, prostě, dokud si nevytvoříš nějakou zase tukovou zásobu. U mě to v praxi vypadalo tak, že jsem odzávodil. A na závodech jsem měl 77 kg, myslím, a druhý den jsem měl 86 Jo, natáhneš pochopitelně, pochopitelně hodně, vodu, gliko, hodně vody, glykogenu, plus máš nějakou potravu v trávicím traktu, ale pak přijde jako ten neutuchající hlad, který trvá tak fakt týden, 14 minut, nechci kecat. Ale to je, to je něco, no. To v praxi vypadá tak, že jsem sněd vždycky slaný, sladký, pizzu, bounty a pak když jsem to měl tady, už jsem fakt nemohl, prostě fyzicky nemohl, tak stejně jsem to zapil mlíkem, počkal jsem také tři minuty a už jsem tam něco jiného spal. Potom se mi to srovnalo ve chvíli, kdy jsem měl mm, už vytvořený nějaký jako procento tuku normální. No a to jsou nějaký jako fyzický projevy a psychicky nějak to jste umával? mávalo? Jo, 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 tak ty přicházíš o tu formu každým dnem. Ty nemůžeš Cítíš se hrozně, když máš fakt extrémně nízký procento tuku. Um, já mám teď poměrně nízký procento, ale myslím si, že jsem na taky jako, ještě bych mohl jít trošičku níž, ale furt se cítím dobře. Když to už pře, trošku, když už to jako uh, přetáhneš a už jdeš ještě níž, tak se cítíš furt vyčerpaná, podrážděná, um, nemyslí ti to vlastně je ti na nic, je ti fakt jako na hovno. Uh, když potom právě jdeš do toho běžného režimu svého, tak zase vidíš, jak ti mizí ty žíly, jo? mizí ti prostě ta forma, pro kterou si 16 týdnů dřel. Takže jasně, že ti to jako do jisté míry ovlivní hlavu. No. A musíš tím pracovat. No. no tady ta nějaká fixace třeba na ten vzhled, nebo Aha. to, že přesně si jdeš jako za nějakým výkonem, máš tady nějakou formu, který chceš dosáhnout. Spousta lidí ve fitnessu toho dosahuje potom i různýma, jako třeba doplňkama stravy, ale i třeba nějakýma podpůrnýma látkama uhum. typu anabolický uhum. steroidy. Tak jak je tvůj názor na tohle? Na vrcholové úrovni jsou anabolický steroidy všude. Nelíbí se mi, že se o tom mluví, kor teďka na TikToku. Jo, je to takový hit, že všichni mluví o sypce a jsou to strašně mladí kluci, který... Hele, můžeš mít člověka, který bude sypat celý život a nic mu nebude. Můžeš mít člověka, který si dá jednu kůru a bude mít bude mít prostě nějaký následky. Říkám, že doživotní, ale může by mít i doživotní v nějakém případě. Uh, nemyslím si, že by se o tom měli, mělo mluvit tak, jak se o tom mluví, protože často vidím lidi jenom dávat návody na to, jak to udělat. Jo. A to je podle mě cesta do pekla. No. Kdyby bylo 18 nebo 17, a bylo by to, protože vím, že když mi bylo 17, tak to, jak vypadám, pro mě bylo všechno. A byl by tam, byla by tam ta možnost, věděl by, že budu lepší na hřišti a větší, silnější, tak ty ještě nemáš to kritické myšlení úplně tak vyvinutý v takhle mladém věku a máš ty hodnoty trošku nějaký jiný, než když je mi třeba 28. A každopádně ke sportu to jako patří k tomu vrcholovému, ale nemyslím si, že by to mělo být tak dostupný, jako je to dneska, což si myslím, že se začne projevovat časem, že to je fakt velký problém. A ty s tím třeba nějakou osobní zkušenost máš? Nebo s anabolickými steroidy jako přímo já. Mm -hmm. Já jsem anabolický steroid nikdy nebral. A nějaký ale... jako jiný suplementy. Látky, tak, no suplementy. suplementy, jasně, ale nějaký jako látky podpůrný, ať už jako ty anabolické steroidy nebo jiného typu. Který, no, ty jako můžou nějaký můžou. anabolický steroidy jsem nikdy nebral. Suplementy klasický, mm -hmm. jako jasně. jsou kreatin a tak dále, tak to jo. Mm -hmm. Jasně. No ale on žádný pokrok a výkon v tom sportu není možný ani bez regenerace. Tak jak to je třeba pravda. zapojuješ nějaký odpočinek? Ty si říkal, že se snažíš ty neděle, mm -hmm. ale něco jiného ještě? Mm -hmm. Ono regeneraci si často lidi představí pod pojmem, nebo takhle, pod pojmem regenerace si představí ležení na gauči, ale aktivní odpočinek je celkem, nebo ještě lepší forma regenerace. Takže já bych ty regenerace pravděpodobně, teďka moje regenerace stojí za nic, když toho mám, jak jsem vám říkal předtím, poměrně hodně se mi toho sešlo. Um, úplný základ je spánek, jo, což je u mě teďka deficitní a cítím to na sobě, ale na to by si měli lidi jako dbát hodně. A nějaká spánková hygiena, ideálně předtím mám třeba na telefonu takovou, nebo aplikace, ono se to dá nastavit, že máš červený světlo, že absolutně se eliminuješ modrý světlo z toho, což se snažím zapínat vlastně dvě hodky před tím, než si jdu um, Ale jako tu regeneraci dávám studený sprchy každý ráno až na neděli, což byste zase třeba neměli dávat úplně po tréninku klasickým ve fitku hypertrofním, protože um, to snižuje ten zánět, který ale je chtěnej, když budujete svalovou hmotu ty kromě toho, že cvičíš, tak se věnuješ i sociálním sítím a hmm. sdílíš tam poměrně dost věcí ze svého života. Hmm. Máš nějaký hranice toho, co bys tam nikdy nezdílel? No, určitě. Já si třeba myslím, že už tam asi nechci sdílet svoje vztahy. Byly tam dva. A myslím si, že už už asi stačilo. A jako nějaký osobní věci, nebo no, no, když osobní věci už tam taky byly. Určitě je nějaká hranice, asi ji teďka úplně nedokážu definovat, ale je spousta věcí, co bych na sociální sítě pravděpodobně nedávala. No třeba s těmi vstahy, jak jsi říkal, že se tam sdílel, tak mm. máš pocit, že to je teda už něco, co bys neudělal, že třeba na ty vztahy to mělo právě dopad, že ten vztah byl veřejný? Mm. Já si úplně nemyslím, že to mělo do, dopad na náš vztah, ať už to byla no, to moje předchozí nebo ještě přední spíš je nepříjemný, když se rozejdete potom a musíte těm lidem to vysvětlovat. A často jsem se dočetl, že to jako nemusíš vysvětlovat, ale, ale. Sára, což je přítelkyně, kterou jsem měl ještě před mojí poslední přítelkyní Štěpánkou, tak po třech letech se jí lidi furt jako ptali, hele, ty, ty jsi ta odlišáka, ty spolu chodíte a tak dále. Takže je to i jako jistý uh, nějaký do jistý míry to je i pro ně, jako aby, aby prostě nebyli se mnou spojovaný dále. A, jako určitě to sebou nese nějakým způsobem negativa, ale víš co, ono je to hrozně těžké, když my, my, jsme třeba hodně točili vlogy a, a, cestování a tak dále. A na začátku to tak bylo, že jsem právě tam Štěpánku jsem tam nedával. Takže my jsme točili, já mám kameramana Johnnyho, ten točil mě, Štěpánka stála za ním a musela běhat tam jako, aby to, nebo odejít z bytu, je to hrozně náročný, víš, že se, takže, ale myslím si, že nehrnu se teďka s nějakým, že bych jako další vztah spol na sociální sítě. No ono s těma rozchodama, že jo, je to takový, že přesně se tě na to potom každý ptá, hmm. tak jak se s tím člověk vyrovnává, když prostě si prožívá to, že ho to třeba nějak bolí, tím Je to jsem neměl problém, a... že by se mě na to lidi nějak ptali. Ne? Hmm. Nestalo se ti to? To jsem jako kamarád, já mám, hele, mám třeba sedm, osm jako blízkých mm -hmm. lidí kolem mě, s kterými řeším osobní věci, ale překvapilo mě, že jako lidi se mě na to neptali nějak jako. ne? Hmm. Neptali se ti třeba jako na důvody rozchodu a takhle, nebo nějaký jako věci? Mm -mm. Mm -mm. No ty jsi to říkal ve svém jednom podcastu, že jsi víceméně nějakých 12 let byl ve vztazích hmm. a teďka, že seš sám, tak hmm. cítíš se, že to je něco, co jsi jako potřeboval? <laughs> Cítím se, že jsem si to představoval, že to bude méně náročné. <laughs> v jakým a... Tak, <laughs> <laughs> jaká že byla ta otázka? No, že jsi říkal, že jsi byl teďka víceméně třeba 12 let v nějakých vztazích a teď seš no. sám. Tak jestli to je něco, co máš pocit, že Já si myslím, sebeval, že jo. Že? myslím, si, jako, že jo, myslím do... si, že jo. myslím si, že mi to jako v dlouhodobém uh, horizontu pomůže, protože jsem měl první vztah 7 let od 15 do 22, pak jsem měl od 22 do 26, jestli se nepletu. A pak ten poslední nějakých rok a půl, necelý dva roky. A uh, jo, poznávám sám sebe trochu jinak teďka asi, a myslím si, že z toho můžu benefitovat z dlouhodobého hlediska. No, tím, že se zaměřuješ hodně na svůj vzhled i v rámci toho cvičení, tak třeba řešíš hodně u holek? Je to pro tebe nějak jako klíčový, že máš nějaký určitý typ, který jako toho jako musí splňovat? Takhle. Mm. Mám nějaký preference, mm -hmm. určitě, jako asi každý člověk. A... Asi tě nedokážu úplně specifikovat. Spíš ten člověk tě musí okouzlit jako celek. Ale jsem single, takže... <laughs> nedokážu asi specifikovat své preference teďka. No, další taková dost osobní věc, kterou ty si sdílel na celých, mm -hmm. bylo, že jsi i přes uh, mladý věk mm. už prodělal syndrom vyhoření. Mm. Tak co se tam stalo? No, tam se stalo to, že vlastně, já jsem to úplně neviděl, ale já jsem v té době, ne, jestli jsem ještě studoval nebo ne. A jak jsem končil školu, myslím. A každopádně já jsem nikdy jako nechtěl být content creator nebo influencer nebo youtuber. Já jsem vždycky měl rád sport a když jsem tak jednou se rozhodl, že natočím svoji přípravu, tak tam se to tak nějak rozjelo. A, a nevěděl jsem, kolik je to práce. A když chceš pravidelně vydávat, tak je to poměrně náročný. A já jsem takhle jel se dva roky v kuse a jeden den jsem se zbudil a nemohl jsem nic vůbec. Já jsem měl absolutní odpor ke všemu, měl jsem srdeční palpitaci, těch přeskakuje srdce, Já vůbec jsem nevěděl, co se děje. No ale měl jsem ten mindset hustlera, že jedno, jedeme dál, jedeme dál a furt jsem to táhnul dál a dál. No, ale furt to nepřecházelo, tak potom vlastně jsem vyhledal na pomoc psychologa, který mi řekl, no, tak, jak vypadá tvůj běžný den, tak jsem mu ho popsal a já jsem v tu dobu že měl šest tréninků do týdne. A vlastně pondělí, úterý, středa jsem se věnoval klientům. Počítal jsem si přesně, jak si říkala, to jídlo, každý, každý drobek. Um, středa nějaký plánování uh, videí, čtvrtek, pátek natáčení, práce pro sponzory a sobota, neděle vlastně postprodukce, edit. A fakt se stávalo, do toho jsem měl holku, že jo, ještě, um, která, pochopitelně ten vztah taky trpěl tím, že jsem se věnoval tolika věcem. A um, každopádně jsem, uh, jak, už jenom jak jsem to řekl, jsem říkal, že to je docela dost toho a on vysvětlil, že to úplně nejde jako z dlouhodobého hlediska. Můžeš takhle jet na plně nějakou omezenou dobu, ale pak ti to tělo dá jasně nebo. No a díky bohu, teď mám okolo sebe fakt skvělý lidi, za který jsem neskutečně vděčný. Uh, začalo to Johnem, který, což je můj kameraman, editor, který dodělal maturitu v Hermanoucích nad Toplou, na Slovensku přijel, v pátek udělal maturitu, v neděli přijel na dva měsíce na zkoušku. Takže máme Johnnyho, který je teďka jako hlavní editor. Máme tam ještě další dva editory pomocný. Na TikTok tam mám vlastně taky kluky, který se, který se o to starají. To je jedna, jedna taková firma, na něj jsem narazil na Bali. Když řešíme právě Diáře nebo ty produkty, co budeme teďka prodávat, tak to už je taky prostě hodně to outsourcuju, Roste to všechno mnohem rychleji, co zjistil jsem, že já fakt nejsem tak šikovný, jak jsem si myslel, protože ty lidi to dokážou udělat mnohem líp než já. A, a když je to ta jediná věc, kterou oni dělají, tak je to i pochopitelný celkem. A když člověk sám dělá hodně věcí, tak vlastně nedělá pořádně nic. A co ti teda pomohlo se z toho dostat? Bylo to přesně předání nějakých povinností? Předání povinností, určitě. A trošku přenastavit mindset, no. No, ty máš zkušenost i se životem v zahraničí. Byl jsi hmm. v USA, tak jak na tohle období vzpomínáš a co jsi tam dělal? Ty jo, na to vzpomínám skvěle. Tam jsem si utrh přední křížový vaz. <laughs> ne, ale bylo to super. A to vlastně tu možnost mi s tím přišel táta, protože v mých 17 letech to bylo pro mě finančně velmi jako náročné, nemohl bych si to financovat sám. A je to něco, co si myslím, že mě jako obohatilo fakt na celý život, protože byl jsem tam rok, naučil jsem se, řekl bych poměrně dobře anglicky. A... Kde jsi tam byl, v jakém státě? No, k tomu se dostaneme. No, já jsem tady hrál americký fotbal a říkal jsem si, tak, tak, pojedu do Ameriky, to je bomba. No, ale tam si nemůžeš vybrat jako destinaci. Takže uh, najednou přišla zpráva, že jedu do Kansasu ne, netuším, kde to je, ale zní to fajn. Skončil jsem v Kansasu, což je nejplošší stát, jestli se nepletu, v Severní Americe. Um, byl jsem v městečku, v městečku, který se jmenuje Peabody, uh, měl 916 obyvatel a byl to jako dost kulturní šok z Prahy. Mm, redneci, víš co no, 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 no. pro diváky, když tak, tak je to taky, dejme tomu americký vidlák. Mm. Um, ze Za začátku jsem z toho byl fakt jako vyukaný, ale byla to jedna z nejlepších zkušeností v mém životě. Ty lidi byly úplně, úplně skvělí. Já jsem tady byl takový klasický uh, 17-letý prostě teenager, drsňák, že jo. Tam ty lidi se chovali úplně jinak a hrozně moc mě to poznamenalo se myslím v dobrým snad. A mám no, takový příběhy, kdy jsem třeba byl v kině a otočil se nějaký kluk a šláp mi na botu. A já klasicky, že jsem zvyklý z Prahy, tak já, co je, co, co děláš? <laughs> a on říká, I'm sorry, sir. A úplně, se vůbec nevím, jak na to mám reagovat. Jste starý jak já? Řekl mi, omlouvám se, pane. No, tak jsem trošku přehodnotil svůj přístup a, a spoustu takových, třeba ty učitelé tak jo. A my jsme jednu holčinu, která o, třeba pomalej schápala tu látku, kterou jsme probírali. A ty učitelé jí to třeba pětkrát, česká a vysvětlili. Furt dokola. A když už jako to viděli, že to nejde a že by tím jako trpěla zbytek tří, že by jsme se nedostali dál, Taky to vysvětlilo po hodině. Ale to jako nechci říct, že americký školství je lepší, to určitě, to, to, to by bylo hodně jako no, jednoduchý kategorizovat a nemyslím si to úplně, ale ten přístup těch profesorů tam byl fakt skvělý. Co ten americký fotbal, jaký byl rozdíl mezi tím hrát ho v Česku a pak ho hrát v té Americe? Tady to je víc profesionální, podle mě, než to fakt? bylo tam. Protože jsem byl v malém městečku, my jsme tady měli americký kouče, my jsme tady měli prostě, to byl fakt, chci říct, že no, vlastně je to profesionální americký fotbal, ale mělo to úroveň tady, fakt, am, nevím úplně, jak je to teďka, ale šlo to dost nahoru. E, každopádně v té Americe... My nevěřili, že hrajou americký fotbal. Já jsem přijel a říkám, tak jsem tady, čau, tady John, kluci, já americký fotbal, a rád bych si tady zahrál. A oni, ja, tak máme kemp za týden, tak přijď a uvidíme. Jak jsem přišel na kemp, tam jsem se dozvěděl, že oni fakt mi vůbec nevěří, že si fakt mysleli, že jsem hrál jako klasický fotbal a že americký fotbal v Evropě není. Tak jsem musel fakt jako dřít na tom kempu a dostal jsem se do základní sestavy teda, což jsem jako byl nadšený. A Jenže pak my jsme hráli sezónu a pak se zraňovalo víc a víc lidí. Tam fakt jako to máš tolik zranění. Já jsem měl fakt nespočet zranění. Kotníky, koleno, vykloubený prsty, otřes mozku. To je, to je furt něco. A... bylo ti to pojištění, nebo jsi za to zaplatil potom? T, tu operaci tam? Já jsem tam měl operaci toho ACL a to bylo uh, krytý pojištěním. No. A ta operace vyšlo pokud se nepletu, asi na milion a půl. No, to jsme měli že to bylo kryté no, pojištěním. Jednou, je jednou je mi to přišel to je domů ten účet za anestezi hmm. na 15 dolarů. Jo, jo. Mně se protočily panenky, volal jsem tátu a říkám: tati, jsem háji. <laughs> jedu domů, nemůžu, nemám to z čeho zaplatit. No, ale uh, tam je třeba zajímavý, že my jsme ty, kteří hráli jako starting team, jako jedničky, tak když se třeba psal v game day, když máš ten, ten, den, kdy se hraje, test z matiky, tak my jsme ho nepsali. Prostě jsme ho psát nemuseli. To bylo jako, to, to, to zajímavý přístup, no. Zajímavý přístup. Tam tím sportem fakt žijou. No a ty kromě toho, že jsi ale takhle zkusil žít v Americe, hmm. tak se nějakou další dobu pobýval i na tom Bali. Hmm. Tak jak se ti líbilo tam? Jak se ti tam žilo? Mm. Je to skvělý. Je to, skvělý. Je, to, je to, úplně jiný svět. Já tomu říkám, já jsem vždycky říkal, nebo když jsem tam poprvé přiletěl, tak jsem právě ještě Johnemu a Štěpánce, že jsme byli spolu, říkám, to je, tady je to, jak mě, tady je to jak když přiletíš do jaký jako pohádkového světa, protože třeba naschledanou, oni jsou strašně, oni jsou malí ty balíci, jsou strašně usměvaví a ta řeč, jo, třeba naschledanou se řekne Sampa Jumpa. A <laughs> tam přijde, že oni, "A Sampa Jumpa. A dejchne na tebe taková atmosféra. Velmi často se tam donutíš k práci, což třeba teďka je tam Ondra Koběrský, se jmenuje, myslím, on nějaký investiční podcasty. A potvrdil mi to. Je tam ten jeden říká, hele, měl zpravdu. Prostě je to, je to fakt náročný se dokopat k té práci. Mimochodem, to je podložený studií, protože já jsem si říkal, že nemůžu být tak línej, abych tam fakt jako dělal tak málo, tak jsem si našel studii, která potvrzuje, že, za prvý tropické teploty snižují jako nějakou výkonnost člověka a za druhý vlhkost. A tam je obojí, takže to je jako fakt vědecky podložený. Ale taky jsem byl jiný. Ale je to skvělý. máš tam právě výhody. Já jezdím do toho Čangu, což je poměrně velké město a tam máš výhody jak toho moderního světa, když si chceš jít na nějakou hezkou večeři, tak máš furt výhody toho tropického ostrovu. Ale Bali je krásný, dokud Všechno funguje, tak nemáš problém. Když máš problém, tak máš, máš problém. Velký problém. To je třeba s vízama jsme měli. A umíš si představit, že jak třeba v té Americe nebo na Bali, že by se s někam takhle jako natrvalo, přestěhoval? Hmm. Tam Já měli. miluju Česko. Já fakt miluju Česko. Moc. No ty kromě toho uh, se věnuješ i třeba TikToku, potom se hm. začalo se dělat i podcast. Tak uh, kam se třeba chceš vyvíjet jako tvůrce. Máš nějaký plány, vize? Ale s tím TikTokem, yes, to je síť, která je fakt extrémně rychlá. Je to hrozně jako levná síť v poměru toho, že ty do toho investuješ minimum času, ale zasáhneš maximum lidí. A za mnou na Bali právě přišla, přišla Ondra, který, oni mají firmu, který se zabývá organickým dosahem na TikToku a říká, pojďme to udělat takhle a takhle. A vymysleli jsme něco, co mi dávalo smysl, což nebyly tanečky, a tak dále. Um, ale vlastně rozebírali jsme různé potraveny a tak dále. A to mělo hrozně dobrou odezvu. Um, teď jsme to stopli, protože na to úplně jsou věci, které jsou jako přednější a fakt nedá se úplně stíhat všechno. Ale mě za mě nejvíc baví YouTube, protože tam ta komunita je za mě asi nejsilnější. Dělám to nejdíl. Člověk si s tím může nejvíc vyhrát a je to takový, že. Já miluji ten proces toho, že tě napadne něco v hlavě a pak to realizuješ a představíš to prostě desítkám až stovkám tisícům lidí. Už nějaké jako fakt tvojí vymyšlenou věc, tak ty dokážeš realizovat a, a posunout dál. Um, mám nějaký jako svoje biznisové cíle a na to se pochopitelně vážu i sociální sítě, že? jako formou marketingu. A, um, a tak asi. A třeba soutěže ještě nějakého typu, ty jsi byl v muži roku. Oh. si se nepletu a potom. Ještě, si... Je to dlouho, ne? Je to asi nějakou delší dobu, nevím kdy. Jo, to. Se... No, teď už můžu, no. Já jsem tam podepisoval nějakou umlčenou, nebo že si že to nemůžu hanit, tak myslím, že už to mám hotový. No, tak no, pojďme, to ne, bylo se... hrozný. No, tak jak se koukáš na soutěže tohohle typu? Že to bylo hrozný. To bylo fakt jako to bylo. Já nechci říct, že to byla chyba, protože zase jsem jako se něco to, ale mě říkal kamarád, to jsem ještě mi ty sítě nějak, no to už je dlouho, to bylo třeba 2018, myslím. A mě ty sítě jsem začínal nějak, jako, nebo už jsem nějakou chybu možná dělal, ale nebylo to něco jako převratného. Kamarád mi říká, hele, byl jsem prostě v této tý a týhle soutěži a můžeš dostaneš zakázky, nějaký focení a můžeš si tím slušně přivydělat. Tak jsem šel na ten konkurs, to bylo fiasko podle mě, já nechápu, proč mě vybrali, ale jako, v pohodě. Jak <laughs> to probíhalo? Tějo, to, už je dlouho, ale já jsem tam snad zpíval něco. Já... <laughs> Abych vám zaspíval. Spíváš rád? Spívám rád, ale, rád? Nebo? Rád, ale a dobře? vůbec mi to nejde. Ne, ale jakože fakt vůbec. <laughs> ale, rád. <laughs> ale rád, no. A, no, a už jsem měl zařízenou dovolenou, měli jsme do Větnamu. Když bych jel do Větnamu, neviděl jsem kvůli tomu Větnam. A, no a, je, a skončil se. A pak mi volali třeba po třech měsících, že teda mě vybrali, já jsem vůbec nevěděl, kam mě vybrali. Já jsem měl na motorce, ještě jsem byl nepříjemný, už jsem nestíhal něco. a Oni pak, no, jakože jste z muže roku a říkám, či... Já už mám dovolenou všechno. Já říkám, tak tomu dám šanci. No, tak jsem s Krampolem a dádou Patrasovou do Tunisu. <laughs> přísám, přísám. To bylo hrozné. Já jsem si hned první den hledal, jestli můžu odtamtud jako odjet a zrušit to, že si koupím letenku, že to. Ale byla tam nějaká pokuta poměrně velká uh, pro mě. A uh, tak jsem tam zůstal. Kluci super, ty kluci super ale ten zbytek, jako to, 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 ta organizace, to vedení, ta myšlenka celá, uh, to provedení uh, od A do Z, jako bizár, těžký bizar. Tam se fotil, tam se fotili, oni něco, jak, jak, se psama tam na nás, jo. Hele, já nemám problém s autoritama, ale jako ta autoritu si člověk musí něčím získat, jo? Ať už, že jakýmkoliv způsobem nějakou přirozenou autoritu, já nemám vůbec problém respektovat, naopak. Ale když mám respektovat jen někoho jenom protože ho mám respektovat, Kor ještě v tamtom případě to bylo jako absolutní extrémy. Zhádal jsem se s první večer s nimi a pak tam nějakým reportérem s, s jedním klukem jsme tam přišli do křížku, protože byl absolutně arrogantní na jednu holku nějakou. Tam nám se to nelíbilo. On, on tam nějak chlastal chýle příběhy, jako šílený, šílený. To je. To, takže takovýhle nějaký soutěže už ne. Ne, to určitě ne, to určitě ne. A co nějaký fitness soutěže? fitness soutěže taky neplánuju. Už ne? Hmm. protože já, když něco dělám, tak já to rád dělám jako, ať, ať, to je na nějaký úrovni a když bych chtěl závodit ve fitness, tak jak se zmiňovala, tak bych musel začít brát anabolické steroidy, což úplně se neslučuje s tou mojí cestou, kterou já jdu. A, takže to taky ne. Ale, ale už nějakou další dobu se venu tomu tajskému boxu. Chtěl bych se dát zápas uh, no, v, v amatérský lize, žádný Clash of the Stars, nic prostě bych se sám chtěl dát v amatérský lize zápas a uvidíme, co pak dál a, tak. A v osobním životě, kam teď nějak jako míříš? Co jsou nějaké tvé plány? No já mám teď nějaký projekt. Jeden fakt velký projekt, pro mě velký projekt, který, na kterém děláme už rok a půl, pokud se nepletu. No, rok a půl a je to, uh, už se to tak jako pomaličku finišuje, to já už říkám půl roku. Takže tohle až až, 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 vyjde ven, tak to pro mě bude velká věc, protože mi to hodně um, ulehčí život pravděpodobně. Takže tohle je pro mě teďka priorita uh, a jinak go with the flow, co mi život přinese, to uvidíme. Tak já ti budu moc držet palce, až se to všechno děkuju. děkuju za rozhovor. Super, děkuji moc krát, tak to bylo super.